nacházíme se v Jeruzalémě u chrámu Božího hrobu. 30 metrů od něho bydlíme. Toto je chrám Božího hrobu. Čili tady je Golgota, kde ukřižovali Krista. Tady byly ty tři kříže, kde se to všechno konalo. Tady končí křížová cesta. A jdem se podívat uvnitř, kde uvidíme. Kámen, kde Krista pomazali. Kde dokonce uvidíme díru,